Rád bych vám představil luxusní kaprovou podložku nejvyšší třídy s označením New Dynasty. Jedná se o podložku, díky které bude péče o váš úlovek opravdu maximální. Podložka je kompletně polstrovaná, velmi dobře polstrovaná, takže jakoukoliv rybu do ní dáte, bude jako v bavlnce. Podložka je vybavena víkem, které je uchyceno pomocí několika suchých zipů. Tyto suché zipy jsou opravdu široké na obou dvou stranách, to znamená, když bude déšť, bude mokro, tak opravdu není možnost, aby i když ryba bude skákat v podložce, takže se vám ty suché zipy otevřou. Víko podložky je pogumované, takže samozřejmě je možnost kdykoliv úlovek v ní polévat. Úplně stejně vyřešeno je i dno podložky, takže voda, kterou do ní nalejete, samozřejmě i hned odtéká. Tak. Uvnitř podložky na spodní části je široká polstrovaná matrace, která zajišťuje, aby se jakýkoliv váš úlovek, aby se nezranil. Materiál podložky neabsorbuje absolutně žádnou vlhkost ani pachy, to znamená převážení v autě absolutně bez problémů. Na bocích podložky jsou zipy, pomocí kterých můžete zaprvé váš úlovek vypustit, nebo případně, když ty zipy na obou dvou stranách rozepnete, tak podložku zbalíte pro snadnější transport. Tato podložka New Dynasty velmi dobře plave, takže super pomocník při focení s úlovkem ve vodě. Její rozměry jsou 1,10 m na 25 cm a šířka 55 cm. Tuto podložku bych doporučil všem kaprařům a rybářům, kterým není lhostejné, jak se svým úlovkem zacházejí.